Dobrý den, nebo spíš ahoj bojovníci. Vítám vás u druhého dílu na téma, jak se bránit reálnému napadení nožem, kdy v minulém videu jsme si ukázali, co je základní pohyb, co byste teda měli dělat a proč. A dneska se zaměříme víc na ty specifika a statistika. Takže když on bude opravdu útočit reálně, tak jak moc se nám to začne vychylovat a jestli a v čem to je dál použitelný nebo ne. To znamená, když navážeme na to, co jsme říkali minule, existují 4 základní vzdálenosti v Sorudu, dlouhá, střední, krátká, ultrakrátka. Pro každou je trošku jiná reakce. Ve všech platí to samé. Jako pohyb je život, pohyb je klíč. Mám-li distanc, vytvořím si vzdálenost, vím o něm, můžu reagovat. Zlatý. Bude to pro mě řádově jednodušší, než nechat toho útočníka zajít hodně blízko a reagovat opravdu na úrovni, mám na to jako pár centimetrů reakce a jsem rád za to, že minimalizuju ztráty. V tom je ohromný rozdíl. A když k tomu přidáme ještě ty specifika toho napadení na ulici, tak říkáme pro teď, že základ je, že to nebude jedna rána, ale bude jich několik. Takže když si ukážeme dlouhou vzdálenost, chce mě bodat několikrát, já o něm ale vím, tak to řeší ten hraboš a je mi jedno, že těch výpadů je několik. Ukážeme si z druhé strany. Ne, nech mě bejt, papa. Mě fuk, že mě chce bodnout víckrát, protože jde dopředu. Vychází to z té dlouhé vzdálenosti. On má velký zrychlení, takže mě hodně přeběhne, když tam nezůstanu stát jako pytel. Takže kdybych tady reagoval tím, že reaguju přímo proti němu, tak je pro mě problém to, že těch ran je víc, protože jsem tam zůstal stát. Ale když pod úhlem zhruba 45 stupňů se vykloníte do strany, tak je velká šance, že on prostě pokračuje dál, zatímco vy jste ho jako krásně minuli. Jo, otočí se, znova bude útočit, ale už jste měli prostor se bez škrábnutí v uvozovkách vyhnout té první reakci, tomu prvnímu výpadu. Jak to bude vypadat na tu střední vzdálenost? To znamená, máme zhruba jednu paži vzdálenosti. Ve chvíli, kdy na mě zaútočí, tak zase opět, pokud útočí víckrát a pokud se zaměříme jenom na ten aspekt toho opakovaného bodnutí, tak je mi to v podstatě jedno, protože jsem tam dal blokovací ruku a klidně ji tam dám víckrát. Když si to ukážeme z druhé strany, opakovaný výpady a mým cílem je ho prostě dobře narvat. Když to bude z tohohle úhlu, to, co tam dělám tou rukou, je blok a druhá ruka s tím blokem a s pohybem do strany mine ten první výpad. Na druhý výpad, tam opět je ta blokovací ruka, ale pohyb se změnil a z facky děláte něco jako direkt. 2 krátký rychlý za sebou, vám tam dají docela hodně prostoru, docela hodně ho to od vás odhodí. Opět řeším jenom jeden aspekt a to je opakovaný výpad, případně brutalita. Jde furt dopředu, čím víc do mě chce vlítnout, tím je pro mě jednodušší ho odrazit, pokud jdu do strany. Většina systémů to nedělá, většina systémů stojí na místě a v tu chvíli musí řešit tu brutalitu. My naštěstí ne. Je to ten záměr. Takže to je střední vzdálenost. Pak je tam ta krátká vzdálenost, tam už se teda zase bavíme o tom, že teď už opravdu předtím jsem o něm věděl, teď už bych o něm vědět neměl, protože pokud bych o něm tady věděl jako o útočníkovi, tak prostě nestojím a hned vypadnu. To tělo mě už jako nedovolí zůstat stát takhle blízko u někoho, kde je pro mě potenciální hrozba. Tím z té krátké rychle vytvořím aspoň střední nebo dokonce dlouhou vzdálenost, podle toho, jak rychle reaguje. Pokud o něm ale nevím, takže typicky dokonce ani nejsem face to face, hraju se tady někde s mobilem a najednou zaútočí, tohle je blok, tohle je rána, tohle je pohyb stranou. Kdyby ten výpad byl jeden. Když těch výpadů bude víc, tak už tam mám větší problém s tím prvotním blokem a o to víc mě to nutí se hejbat. Hodně zpomalíme, ať je to vidět. Pem je něco, o co se tam budete pokoušet. Ještě jednou. Pem. Takže v první akci to odrazila ta bližší ruka, ta se pak stáhla nahoru, zatímco se nabíjí, trefuje a levá už vystartovává podobně, jako bych to dělal, kdybych stál přímo před ním. Na jednu, anebo typicky na druhou stranu. To je to, o co byste se tam snažili. Blok, rána. Velmi podobně jako u té střední vzdálenosti. Tady je to trochu komplikovanější, že chci jít doleva, že blokuje nejdřív pravá a proto ta druhá tam jenom tak jako pošle, abyste aspoň něco udělali. Ukážeme si z druhé strany. Jsem vpravo, blok, rána. Když to uděláme v plné rychlosti, narvi mě, mám šanci.
Znova opakuju, je to jenom o tom, že se hejbu a je to o tom, že než mě chytil tou druhou rukou, tak jenom bodal. Což není nějak hyperrealistický, ale ukazujeme si, jak to půjde dál za sebou, kdy v prvním videu jsme si ukázali, jak vypadá pohyb, teď si ukazujeme, jak vypadají bloky. Ještě jednou, blok a před druhou ranou, ještě jednou pomalu, blok a před druhou ranou, vlastně blok z druhý. Mezitím se mu tam stihl dvakrát narvat, to je super. To je potom krátká vzdálenost. Takhle by to vypadalo zprava, takhle by to vypadalo zleva. Skoro mi upad, ještě jednou. Rychleji, co nové narvy. Víc jich tam pošle, mně to přijde, že to flákáš. To je ono, super. Vidíte? Už by mě třeba líznul přes ruku, už by to nebylo tak snadný. Jo, ale to je přesně ono. Do tohohle chcete ten trénink dostávat. Co když to bude zezadu? Mnohem těžší na protočení. Zase periferně ho vidím, abych zatím reagoval. Super. Zkusme zleva. Super. Když se vám tam daří a máte najetou facku, jako krátkou, rychlou a direkt, jako to, kdy od sebe odsunete a zároveň se odsunete vy od něj, jakoby odrazíte, tak nevím, že to přidává na ty energii dost výrazně, už mi tady lítá, přitom jsme ve stejné váhovce, ale co je důležitější, dává mi to prostor, i kdyby byl větší a silnější, abych se od něj dál dostal. Takže jednak je tam nějaká dopředná energie a druhá jako nějaká odrážecí v uvozovkách. Takhle potom fungují bloky. Ještě krátký dovětek. U těch bloků se snažíte o to, abyste blokovali dlaněma jako plochou, která má co největší šanci. Z logiky věci. Když to budou prsty, tak to prorazí a prolomí vám je. Když tam budete dávat palec, a protože chcete chytat, tak vám ho prolomí určitě. To znamená, to, co to ustojí a přitom je dostatečně velká plocha, je dlaň. A snažíte se o to, aby v nejhorším případě, kdy se netrefíte dlaní, což se snadno může stát, tak aby se to jakoby přepálilo na předloktí. Ne, aby to byly konečky prstů, smeklo se to nahoru a prošel. To znamená, snažím se o dlaň, pám. Kdybych náhodou netrefil dlaň, tak vlastně aspoň před loktím a proto, aby tam byla dostatečně velká plocha. Ale není to blok v pravém slova smyslu, je to prostě jenom zpomalení, abych rychle dokázal přecházet dál. Jestli budu přecházet z dlaní na dlaň, nebo z dlaní na loket a pak teprve na dlaň, to je o vašem skillu. To všechno vám rozšiřuje to portfolio, ale i tak se musíte hejbat. Plus, vždycky záleží na výchozím postavení vašich rukou. Takže ve chvíli, kdy se budeme bavit o tom, že mám ruce relativně nahoře, protože si SMS-kuju, tak je pro mě ideální pozice na bloky. Když se ale budeme bavit o tom, že mám ruce v kapsách, najednou zaútočí, tak tam tu dlaň prostě nestihnu dát a budu rád za to, že tam narvu aspoň něco. Na úrovni prostě aspoň blok pomocí loktu. Když to bude v rovině a jsem někde tady a on mě bodá dozad a já o něm vůbec nevím, tak první ránu pravděpodobně ani nevychytám, ale druhou, třetí vychytám tím, co mám nejblíž, což je loket a hned z toho budu útočit dál. Takže když to si ukážeme rychle, vůbec o něm nevím, mám zavřený oči. Rozumíte? Vždycky tam nacpu něco, abych to zastavil, aby prostě další rány nepřišly aspoň do stejného místa a hlavně, abych co nejdřív útočil znova. Ještě jednou hodně pomalu, zkusíme víc sklon. Mám zavřený oči, přijde první bodnutí, druhý nejbližší, co tam pošlu, a třetí snažím se o ránu. Většinou to opravdu zachytí jako část toho loktu. Pap, pap. OK? Někde tam tu ruku potřebujete narvat, ale nezůstat tam stát, protože on nezůstane stát. To je důležitý. Takhle se chovají bloky a druhá část tohohle miniseriálu, jasně, že té teorie kolem by bylo mraky další, jasně, že by to chtělo nácviky, jasně, že bychom si ukazovali jednotlivé aspekty, ale o to, abyste pobrali, jak to děláme my, to není nezbytný. Mějte se super, díky za pozornost, video sdílejte, komentujte, lajkujte, ať se dostane k co nejvíc lidem, třeba jim to pomůže v tréninku. Ahoj.